Přednáška desátá. Čas předvánoční. Taky čas zkoušek. Abyste věděli, kde mě máte najít, tak jsem si vzal pro to obrázek. Vítejte na přednášce. My máme ještě tři přednášky. Tuto přednášku, příští týden přednášku a jednu po Vánocích. Proti z vás, kteří budou dělat jako přetermín před Vánocemi, se mě učit po Vánocích na té poslední přednášce, budu přednášet jako kapitolu 11, paragrafy 1 a 2, když se týká jako večírek se šesti, nebo se to týká takzvané Ramzeovy věty. A prostě v tom, a rovněž tak kapitolu 13.4, což je prostor kružnic, grafu, který popisuje takový pěkný souvislost linární algebry a pojmu graf nebo teorie grafu. To bude leden. A poslední přednáška prosinec. Takže ti z vás, kteří, jak jste si všimli, tak protože byl velký zájem pro ten první předtermín, tak jsem vypsal ještě jeden předtermín na pátek toho týdne, myslím, že na 20. nebo 21. Že? Takže zkoušíme v úterý a ten příslušný pátek. Jako zkouška je také rozhodnuta, jako zkouška bude písemná, ke krajzvykem. Příkladů bude 9, teďka vám řeknu definitivně, jaký příklady to budou, že? Abyste byli odměněni za to, že jste přišli na přednášku. Takže bude 9 příkladů, z toho 3 budou na to, co se jako na pamatováka, řekněme, na to, co jsme brali, že jo? Prostě na znění vět nebo prostě na nějaký důkaz. 3 budou nějaké konkrétní příklady, abyste něco spočítali, abyste prostě spočítali, kolik je něčeho, že jo, prostě. Já to budu mít, nebo abyste našli nějaký graf, že jo, abyste našli minimální kostru například, nebo abyste něco provedli, že jo. A 3 příklady budou nějakou lehkou obměnou toho, co jsme probírali, aby ti z vás, kteří tomu rozumí, nebo kteří to mají rádi, tak aby mohli zazářit, jako, že jo. Aby neměli pocit, že to bylo úplně triviální, že myslím si, že na webu existují nějaké vzorové příklady, jako prostě, které byly v minulých letech, že jo, tak prostě z toho můžete taky zjistit, jak taková věc vypadá. Jako ty příklady potom opravíme, že jo, zpravidla rozdělujeme, každý příklad má 3 body, že jo, takže můžete dostat maximum 27 bodů, že jo, ale může se stát, že některý ten příklad je napsaný špatně, že jo, nebo že je že úplně blbě, že jo, ne, že se přepsal, když jsem ho zadával, ne, tak se ho zrušíme, že jo, některý ten příklad může být omylem příliš těžkej, tak mu třeba dáme víc bodů, nebo tak, že, ale prostě zpravidla jako je to tak, že každý příklad má 3 body. Až na řídké výjimky. Takže příště minule jsme vlastně skončili s kreslením grafu jedním tahem. Skončili jsme tím, že jsme dokázali větu. Jo, ještě, než řeknu, máte k tomu nějaké připomínky a poznámky, chcete se na něco zeptat? Takže že jsme jako prostě, jsme měli jako kreslení grafu jedním tahem. To je důležitá otázka,
Jako, to se vám může připadat třeba jako jednoduchý, ale jeden z takových problémů, který se téměř táhne jako moderní vědou, třeba například teoretickou fyzikou, že jo, když kdo z vás sleduje nějaký takový ty spekulace těch teoretických fyziků, jako jestli teorii strun, že jo, nebo nějaký takový, takový ty, jestli ten prostor je 21 dimenzionální a tak. A tam se vyskytuje vlastně, jako podstatný krok se vyskytuje uzly. Tak vezměte si nějaký graf a nakreslete, který lze nakreslit jedním tahem. Například tento graf. Je graf, který jsme nakreslili jedním tahem. A je takový malá změna. Představte si, že to je jako prostě opravdu nakreslení jako grafu a že tam, kde se to kříží, tak se rozhodneme, co bude nahoře a co bude dole. Například se rozhodneme, že tato čára bude nad touto čarou a tato čára bude potom nad touhle a potom zase naopak, že tady to myslím správně teďka, že tadyhle ta bude pod touto čárou. A myslete si, že to je opravdu obrázek jako v prostoru. Prostě ta je jakoby prostě linka, že jo, ta jde nad tím, pod tím, nad tím. Co dostanete? Dostanete něco, čemu se říká uzel. To je diagram, to je znázornění nějakého uzlu. Jako uzel na tkaničce od bod, že jo, který jsem vám prostě nakreslil předtím. Nebo uzel jako zauzlená hadice, jako na zahradě. Že jo. Jednoduchá otázka. Můžete to rozpléct? Můžete rozpléct, aby se to prostě stalo jako prostě jenom prostě jako můžete to rozpléct, aby to potom dopadlo takhle. Nějakou změnou prostě, ne, že to stříhnete. Nesmíte to přestříhnout jako prostě. Ale prostě můžete to prostě rozpléct do toho, aby z toho vznikla jenom jednoduchá kružnice. To je složitý problém, to je velice složitý problém. Za jeden z základních problémů teorie uzlu. Jakým způsobem to člověk v reálu řeší, že jo? Vlastně má zauzlenou hadici, tak to veme za jeden konec a tahle s tím jako mrská, že jo? Prostě v naději, že se to rozplete, on se to taky samozřejmě většinou rozplete, že jo? No ale to není jako mrskat něčím za jedním konce, to není matematický pojem, taky to není žádný algoritmus, taky nevíme, že to jako dobře, že to vždycky musí dobře dopadnout, jako, že jo? Tak byla otevřená otázka, jestli existuje nějaký takový algoritmus, jako přitom ta otázka je docela jednoduchá, že jo? Jestli třeba, jako já si představte si, že jsem takhle na tom bodu, aby jsem vám ukázal něco, jakým způsobem se k tomu přistupuje, že jo, jakým způsobem vede nějaký kombinatorický problém, že jo. Já jsem takhle v tom bodě a půjdu po tom uzlu, po té lince půjdu a budu si psát, jako na těch kříženích, si budu psát, jestli jsem nad nebo po. A když budu nad, tak si napíšu plus a když si budu pod, tak si napíšu minus. No tak v tom případě, když tadyhle začnu, tak jdu, takhle v tom bodě jsem nad, napíšu plus, takhle v tom pokračuju dál, takhle v tom bodě jsem pod, napíšu minus, takhle v tom pokračuju dál, takhle v tom bodě jsem nad, potom budu pod, budu nad, potom budu pod a zase se vrátím zpátky potom do toho bodu. Tomu se říká kód toho, podobně jako jsme měli jiné kody v téhle přednášce, tak tomu se říká kód toho uzlu a jako prostě studiem toho je prostě, jestli ten kód odpovídá vlastně kódu, kdy se prostě vůbec nic nekříží. To je závažná otázka, teprve nedávno se podařilo dokázat, že existuje algoritmus, který rozhodne, jestli prostě se ten úzel dá rozplec nebo ne. To, že nám ta otázka je takzvaně rozhodnutelná, že jo. Prostě ten algoritmus je velice složitý, jako v žádném případě se jako neučí, myslím, že se neučí na žádné přednášce na matfizu, ale jako prostě je to otázka, která to je velký úspěch poslední doby. A to je třeba jiná otázka, třeba vemte si libovolný graf. Třeba. Tohle, jestli chcete, to jsou poznámky ke kreslení, že jo, ne? Poznámky ke kreslení. Jedním tahem.
Tak to je poznámka číslo jedna, to je poznámek jedna, že jo? To je poznámka druhá. To je libovolný graf, který je souvislý. A teďka ten graf, jako si myslete, že jo, že jako vlastně každou hranu zdvojíte. Že jo? Jako to jsme neměli vlastně, na to správně většina z vás řekne, to není graf, ne? No ale tak jako prostě, že se budeme bavit o kreslení, tak si myslete, že jsou tady nějaký umělý puntíky, že jo, na každou hranu ještě přidáte puntík a bez toho normální graf, jako, že jo? Ale prostě je to zbytečný, že jo, prostě myslete si, jako prostě každou hranu jsme zdvojili, ne? No v tom případě, jaký má, je to souvislý graf, když to bylo souvislý, zase to bude souvislý, ne? Jaký jsou stupně vrcholů? No, původně to byly nějaký stupně, některý byli sudý, některý byli lichý. Jaký budou teď? Kolik hran bude? Je sudý, že jo? Každý vrchol má sudej vrchol. To znamená, že toto lze nakreslit jedním tahem. Vždycky. Ať je ten graf, jaký chce. Třeba cestička, ne? Tak to dá rozum, že jo, ne? Vemte si cestičku, to je takový extrémní případ. A co já udělám? Já teďka každou hranu zdvojím a tvrdím, že se to dá nakreslit tím tahem. No to je samozřejmě úplná trivialita, protože nejdřív jdu tahle, že jo, a potom hezky hopsám pospátku, že jo, prostě se, jako, takže to nakreslím jedním tahem. V té přitahu se nesmí žádná hrana opakovat, nesmí se žádná hrana opakovat, může se jít několika vrchol se může opakovat, čo, ne? Tak jsme každý vrchol ten vnitřní byl navštíven dvakrát, čo. A to je první pozorování. Druhý pozorování je malý pozorování, malá věta. Kterou vám dám jako cvičení, a když tak se zeptejte na cvičení, jak se dokáže, že jo? To je jednoduchý, jako, že jo? Když má graf má všechny stupně sudé, právě když, graf G, napišme si, jak vypadá, graf GVE, má všechny stupně sudé, právě když existuje rozklad E1, E2 až ET, existuje rozklad takový, tak, že EI je kružnice. Pro každé i od jedné do té. To je velice jednoduchý použitím toho, co víme, že jo. Jestliže ten, já teďka řeknu, za minutu řeknu důkaz, jako, a tak chvilku poslouchejte a prostě rozmyslete si to sami. Jedním směrem je to naprosto jasný, když je ten graf sjednocení disjunktní, sjednocení teda hranově disjunktní, sjednocení kružnic, no tak každá ta kružnice přispívá ke každému vrcholu dvěma nebo nulou, že jo, jestliže ten vrchol neleží na té kružnici, no tak se to nasčítá a všechny stupně jsou sudé. Naopak, že jo, když jsou všechny stupně sudé, tak nevím, že to je souvislý, tak vemu souvislou část, jako, a ta souvislá část je souvislá a má všechny stupně sudé. Ne? Tudíž na to můžu aplikovat větu, co jsem měl, tudíž se to dá nakreslit jedním tahem. Tak si vemte ten tah, který to nakresluje, že jo, a vemte v něm, najdete v něm kružnici, že jo? Ten tah jako někde vyjde, pokračuje, ne? A prostě
a vrátí se zpátky, je to uzavřený tah, že? Ne? No třeba se vrátil předtím, že jo, vemu to první moment, kdy se vrátí zpátky. No a o tomhle trošku uvažuji, v tomhle najdu kružnici, že jo. Tak to je jako prostě, to je v podstatě důkaz. Takže to je jednoduchý, ne? On to znamená, to dal nakreslit jedním tahem, že jo? Jako, to znamená tedy, teďka si, to je graf G, a teďka mám nějaký ten zdvojený graf. Zdvojený graf třeba G s čárkou, tedy G s čárkou je sjednocením, jako nebo je disjunktním sjednocením, sjednocením kružnic. Na to nepotřebuji žádnou složitou větu. To každý vidí, že to platí, ne? Jako každý. Tenhle ten graf je sjednocením kružnic, no který jsou to, no třeba tadyhle, takový ty zdvojený, že jo? Prostě to jsou ty kružnice, jejíž je to sjednocením, že ne? Je prostě otázka, problém. Tohle to teda i G s čárkou je sjednocení, disjunktní sjednocení kružnic, to je triviální. Na to jsem nepotřeboval, že vůbec tu větu. A problém je každý G disjunktním sjednocením, je každý G s sjednocením kružnic. Každý G sjednocením kružnic. Tak, že každá hrana je v právě dvou kružnicích. Je tohle možný? By každý graf byl sjednocením kružnic, takže každá hrana je právě ve dvou kružnicích. Ale ten původní graf, ten G, že ten, jestli je prostě sjednocením kružnic, takže každá hrana je právě ve dvou kružnicích. Například, když vezmeme ten příklad, který tady máme, třeba v tomhle tom případě, kde jsou ty kružnice? Tady je jedna kružnice, tady je druhá kružnice, tady je třetí kružnice. Ne? A každá hrana je právě dvou kružnicí. To je takový problém, to je prostě pokrývání, dvojné pokrývání, takzvané, jako anglicky se to CDC, cycle double cover, jestli každý graf se dvojitě dá pokrýt kružnicema. To je otevřený problém. To je jeden z složitých problémů, který se podaří, jako no, ono to musí mít trochu motiv, ono to ani neplatí, že jo, jak je to napsané na tabuli, ne? Tady musí být každý G, v kterým případě to neplatí. No například, když je jedna hrana, ne, tak jakým způsobem pokryju jednu hranu dvěma kružnicem, že jo, ne? No taky je to, taky to není, a ten nemá všechny, já jsem nepředpokládal, že má všechny stupně sudé, ne? Například taky můžu vzít takovej graf, který vypadá tahle, ne? No tak tady mám jednu kružnici, tady mám druhou kružnici, a co s touhlentou? Ta je jako prostě, ta se nedá jako ničím pokrýt, tak tady bude každý G bez mostu. A to je ten problém, který je. Já vám slíbil, že vám řeknu pár problémů, který, když se člověk velice rychle dostane jako na hranici toho, co není známo, že jo? To je obtížný problém, to nedávám jako problém jako třeba na rozmyšlení, to je jako, kdyby to někdo vyřešil nebo věděl, jak na to, že jo, no tak to je, ne, doktorát je na to málo, že jo? To je opravdu velmi obtížný problém, jako který se řeší úplně ze všech možných stran, že jo, prostě od Šumavy k Tatrám, jako čo, já si říkám.
Takže vidíte, že takový jednoduchý uvažování, jako o nakreslení grafu jedním tahem, jako prostě vede prostě na jako velice zajímavé otázky, že jo, ta problematika uzlů, jako třeba je velice, velice, velice obtížná, že jo, to je prostě, ta se vyskytuje například i prostě v biologii, že jo, prostě ve struktuře DNA, že jo, dvojnou šroubovici, že jo, tak prostě nějak jako se tam se zkoumá jako pomocí jako prostě uzlů, jak moc jako ty věci prostě jsou jako prostě v sobě jako zakotvený, že jo, nebo jsou obtížné otázky. Že? A přitom to není nic jiného, než kreslení jedním tahem. Že? Ty souvislosti jsou velice... Dobře, a přicházíme k něčemu, což se dá označit jako teorie stromů. Taková ta elementární teorie grafů nebo elementární kombinatorika je plná příkladů, že jo, plných takových příkladů ze života, nejenom v šatnářku, ale plná takových příkladů různých jako konkrétních příkladů. A když se to člověk učí, tak vlastně jako má to jednu obtíž, jako, že jo. Jedna z obtíží té oblasti nebo té disciplíny spočívá v tom, že tam je každý pes jiná ves, že tam není příliš mnoho takových ucelených teorií jako ve smyslu jako algebraickým, ve smyslu analýznickým, že člověk řekne jako prostě, co je spojitá funkce a potom to mrská jako veselé jako jednu větu za druhou jako a prostě rozvíjí vlastně tu teorii souvislých funkcí, že jo, ne? To je to třeba probíráte systematicky jako rozvíjíte teorii prostě v analýze, že jo, ne? No tak jakových oblastí v tom příliš není, jestli tam nějaká je, tak je to teorie stromů. A pojem stromu je prostě základní problém, základní pojem jako prostě nejenom jako samozřejmě informatiky, ale nejenom jako prostě informatiky, že jo, to je prostě struktura, která jako to, že se podařilo jí zvládnout, jako je v pozadí mnoha jako prostě věcí, které se používají nebo které jsou jako zajímavé nebo nějaké, které se potom rozvíjejí pro sebe samotný. Takže co je to strom? Definice? Teďka dávejte pozor, že jo, ne? To je, jako v té teorii se musíte zbavit představy, že víte, co je strom, že jo, ne? Samozřejmě víte, že víte, co je strom. To je jako prostě, co je člověk naučil od maminky, že jo, nebo tatínka, chodil do lesa, že jo, ne? Tak tam jsou stromy, že jo, ne? Ale to je prostě, každý ví, co je strom, ale prostě ten strom se musí definovat, ne? Tak definice strom je souvislý graf. Graf neobsahující kružnici. No proč to musíme definovat, když to každý ví, co to je, že jo, tak proč to musíme definovat? No tak jednak to, protože musí definovat, aby se neseknul, že jo, ono jako stromy jako vypadají různě, jako třeba v Boubínském pralese ty stromy vypadají trošku pokřivenějíc, jako, že jo, nebo tam mají různý takový, třeba kružnice tam mají, že jo, tam mají nějaký díry třeba v tom, jsou vyhlodaný, takže jako prostě nějak člověk to musí jako definovat, aby to mohl zkoumat, jako aby to prostě věděl, co to přesně znamená. Jako prostě jsme v matematice, takže chceme jako prostě věcem jako rozumět v úplnosti, že jo, prostě nechceme, že říkat jako strom je když, jako, že jo. Takže no to jaký strom je, když je souvislý, nebo je kružnice. Takže jak vypadají příklady stromů, že jo, ne? Příklad stromu je například puntík, že jo, ne? Prostě jako to je taky strom, že jo? Jsou jiný stromy, že jo? To je prostě to. Bychom nakreslili nějakého veselějšího panduláčka, jako že no, když udělám hlavičku, tak to není strom, že jo? Tak musím udělat nějakého marčana, že jo, prostě, víte, to je příklad stromu, že jo, ne, prostě, to, když tyhle ty, kde se to láme, tak tam jsou
Tam jsou ty punčíci, tam je. A v podstatě jakoukoliv, neplatí to obecně, že jo, ale jakoukoliv otázku, protože je to ta teorie, jakoukoliv otázku, která se týká stromů, se podařilo vyřešit, nebo je jí možno vyřešit. Včetně takových těch základních otázek, které se týkají optimalizace, jako základních otázek, které se týkají prostě počtu, že jo, prostě, který se týká izomorfismu. A to si ukážeme. A jádrem proto je několik věcí, že jo, a jedna z nich je takzvaná postupná výstavba stromů, která se opírá o následující lema. Tedy říká, že, jo, že každý strom obsahuje alespoň dva vrcholy stupně jedna. Tyhle ty vrcholy nazýváme koncové vrcholy. Je to pravda? Tam něco chybí, že jo, ne? Tak, že jo, zrovna tady, že jo, ne? Tak každý strom s alespoň dvěma vrcholy, obsahuje alespoň dva vrcholy stupně jedna. Tu tam potřebuju s alespoň dvěma vrcholy, nebo kdyby tam ty vrcholy nemá, že jo, tak nemůže tvrdit, že tam existují dva. Že? Můžu to tvrdit, ale je to blbost. Takže jako prostě ten... Prosím, ta věta neplatí, že jo, kdyby třeba například, kdybych tady napsal s alespoň třema vrcholy, tak obsahuje alespoň tři vrcholy stupně, tak to už neplatí, že jo, to platí jenom pro tu dvojku, ne, když prostě to vidíte snadno, protože například cesta je taky strom, že jo. A tam má ty koncový vrcholy jenom dva. Samozřejmě může jich mít víc, jakože, ne? A důkaz? Jak pak se to dokáže? To je trošku podobná metoda, kterou jsme měli. Důkaz spočívá v tom, nechť x0, nebo v0, e1, v1 a tak dál, až et, vt, je cesta, nebo každý strom, stromně většinou značíme jako to jako strom, že jo? Takže je cesta v té nejdelší délky. Já mám strom, že jo, ten má nějakých, já nevím, kolik má, aspoň dva vrcholy a prostě já neříkám, jak to najdu, ale já tam prostě najdu tu nejdelší cestu, která se tam vůbec vyskytuje, že jo. Tam jsou cesty dílky jedna, co jsou hrany, že jo, možná cesty dílky dvě, že jo, jako tak najdu tu cestu, která je úplně nejdelší. To je tady ta, tady má délku T. Potom nutně tahle cesta má, že ty dva vrcholy, to dt v0 rovná se dt vt rovná se 1. Ty koncové vrcholy musí nutně být stupně 1. Tak oni mají ten stupeň aspoň 1, protože ta hrana e1 vychází z toho v0, ta hrana et vychází z toho vt. Proč ten stupeň nemůže být větší? No tak na to můžu použít taky tamhle tu cestičku, kterou jsem si nakreslil tadyhle. Že? Tady mám ten strom, že jo? To je ten strom T. V něm najdu tu nejdelší cestu. Ne? Tohle to je V0. Tohle to je VT. No předpokládejme, že ten VT by měl, nebo V0, že ten VT by měl větší stupeň. Ne?
no tak by z něj vycházela hrana. Ne? Kdyby ta hrana, ta hrana jde někam, tady je ten druhý vrchol té hrany. No v tom případě já můžu tu cestu prodloužit, jo? A bude to delší cesta. Jo, v tom. No, ten obrázek je trošku zmatečný, že jo? To ono tohle nemusí nastat. Ono jinak prostě z toho VT může jít třeba taky hrana sem. Že jo? Ne? Že jo? Buď to jde někam jinam, v tom případě prodloužím tu cestu, anebo jde do nějakého toho vrcholu, který byl předtím. Ale potom je tam kružnice, že jo? Tohle je kružnice. Že? Jako, takže jako prostě v každém případě dostanu spor z definicí stromu, že? Takže vím, že ta maximální cesta, kterou tam najdu, tak bude obsahovat aspoň dva koncový vrchol. To je dokonce dobrý návod, jak to najít, jako že jo, já mám strom, že jo, jako, já ho schválně nekreslím jako strom, já ho kreslím jako bramboru, já si vemu vrchol, ne? Já jdu někam, teď jsem v tomhle tom vrcholu, když můžu, tak jdu ještě dál, že jo? Když můžu jako dál, pokračuju a potom už nemůžu, ne? Tak vím, že to je vrchol stupně jedna, ale tady to nemusí být, tady zase můžu jít jako někam jinam, že jo? A když už nebudu moc dál, tak najdu tu cestu, nejdelší cestu, najdu cestu, kterou už není možno prodloužit. Takže tím jsme dokázali jako lemátko. To je lema o koncovém vrcholu, že? Lema o koncovém vrcholu. A z toho plyne následující tvrzení. Většinou máme věty, že jo. To je samo o sobě takový trošku jako úzus, jako v matematice, že jo, ty malé, jako malý, takový jednoduchý tvrzení, tomu se říká lema, že jo, nebo taky pozorování, že jo. Je trošku složitější než tvrzení, než lema je tvrzení, že jo, jako potom jako je věta, že jo, což je trochu složitější tvrzení, že jo. Že jaký hlavní věta. Dobře. Takže tohle je tvrzení a tomu tvrzení říkáme postupná výstavba stromu. A ta říká následující. Nechť. G. V. Je graf a V je vrchol V a ten stupeň toho vrcholu je roven jedný. Takže můžeme taky říkat, jako, že ten graf je, že pro ně je to jako koncový vrchol. Potom G je strom, právě když G minus ten vrchol je strom. Co je ten G minus V? G minus V, to definujeme, že jo, to jsme neřekli, co je, se rovná, z té množiny vyhodíme ten vrchol V, a z té hrany vyhodíme E, že jo, což je E je jediná hrana vycházející z V. Takže ten graf vypadá. Nevím, jak vypadá, to je obecný graf. A ten graf má takový cancourek. Tak. Ten cancourek končí ve vrcholu V. Tohle to celé je G.
tohle je G minus V. A tvrdíme, že, jo, že ten, to G minus V, ten balónek, je strom, právě když to celý je strom. Tak tohle plyne, že, jo, že já vlastně každý strom můžu s každým stromem udělat to, co je prostě, co by se mělo správně považovat za barberský algoritmus, že jo, ne? Tím, že postupně ořezávám koncový vrcholy, že jo, ne? Prostě já prostě vidím krásný strom košatej, ustříhám mu všechny konce větviček, že jo, ne? Dostanu nějaký jiný strom, to, co zbylo, zase mu ustříhám konce větviček a tak postupně jako prostě z něj vyrobím až nějaký pahejl, jako a tím se uspokojím, že jo, že se mi to podařilo, jako, že jo, to je jak... Takže tohle je jako prostě každý strom, dokážu postupně jako odstraňováním koncových vrcholů dokážu redukovat na jeden vrchol. Proto ta postupná výstava. Ze zkušenosti vím, že tahle ta jednoduchá věc, kterou označuji jako tvrzení, že jsou s ním problémy. Že? A ten problém je, že prostě že to člověk podceňuje, protože si myslí, jako, že stejně ví, co je strom, ne, takže se to vlastně, že to je vidět. Vidět to není, prosím pěkně, to se musí dokázat. Ne? Jako, ne. Takže to platí tam takže třeba tímhle směrem. Že? Ne? A předpokládáme, že G je strom. Máme dokázat, že G minus V je taky strom. Ne. Musíme dokázat dvě věci. Že? Musíme dokázat, že G minus V je souvislý. A musíme dokázat, že G minus V neobsahuje kružnici. Protože tohle to je ten strom, že jo, ne? To je prostě, jako tenhle ten krok nespočívá v tom, že prostě, že když mám strom a uříznu mu větvičku, takže zcela evidentně to, co zbyde, je zase strom. To není důkaz, že jo, ne? Především to, co znám jako, pro mě není strom to, co znám jako strom. Pro mě strom je souvislý krok bez kružní. Musím ukázat tohle, nic jiného, že jo, ne? No, to, že neobsahuje kružnici, je vidět, že jo, ne? Protože ten G minus V, to je kus toho G, ne? No, kdyby tady byla kružnice, no tak bude v tom celým taky, že jo, ne? Zakazuju nějaký podgraf, jako když ten G minus V je částí toho G, když ten G neměl kružnici, tak kousek taky neměl kružnici, že jo, to je samozřejmě. Takže to je vidět, že jo, ne? Ne? Musím dokázat, že G minus V je souvislý, ne? No, to zas tak úplně vidět není, ne? Protože samozřejmě, když ten graf třeba vypadá takhle, jo, tak jako když prostě vybombarduju tenhle ten vrchol, že jo, tak se to rozdělí, že jo, to je prostě rozdělí na dvě části, že jo. Takže určitě není pravda, že když odstraním jeden vrchol, tak když to bylo souvislý, že zas to bude souvislý, to nemusí být, jo, to může být takový nějaký mostík tam jako nebo nějaký takový jedno takový prostě krizový bod jako že jo, který prostě když se odstraní, tak ten graf se stane nesouvislý, že jo, ne. Ale v tomhle případě to tak je, že jo, ne. Tak to musíme ukázat, že jo, no tak nechť xy, nechť nebo v, tak xy jsou prvky vrcholy V minus V. V minus V. A nechť P, řekněme PXY, je cesta z X do Y. S x, no, v čem? No já nevím, že tam je, to já chci dokázat, že tam nějaká taková je, ale v tom grafu G, že jo. Taková existuje, že jo, ne? Ten graf je souvislý, to znamená, že pro každý dva vrcholy existuje cesta, která, takže když tady hledeme dva vrcholy, x a y, tak tady je prostě nějaká cestička, třeba klikatá, že jo, která jde z x do y, ne? Ale on to opravdu musí být, tak je to nakreslený, on nemůže procházet tím V. Že jo? Protože kdyby procházela, jediný musím ukázat, třeba by bylo špatný, že jo? Kdybych, tady mám ten sancourek, no tak tady mám X a tady mám Y.
A teďka stvrdím, že tam je cesta, no a ta cesta by takhle hezky šla přes to, přes ten V, že jo. No tak když ho teďka vyhodím, tak by žádná cesta nebyla, že jo. Nebo aspoň tahle by z ní zmizela. Ale tohle nemůže nastat, že jo. Proč? Protože když mám cestu, tak se tam žádný vrchol neopakuje. A kdybych tam šel tahle, tak tadyhle ten prstem vrchol bych šel dvakrát. Bych přišel sem, tadyhle bych si udělal zajíždku jako do toho slepýho, do toho slepáku, jo? A zase bych pokračoval dál a to znamená, že bych tam, že by se tam jeden vrchol opakoval. Nechť by je cesta, jako všimněme si, nebo všimněme si, že si, že V není prvkem té cesty PXY. A tedy PXY je cesta v G minus V. Vidíte, že to dá trochu práce. Že jo, to musí ukázat jenom prostě z axiomů, to je častý případ, jako v kterým už jste se setkali, jako že jo, prostě když s něčím zacházíte, třeba v jiné disciplíně, smíte používat jenom to, co je prostě napsáno v té definici. Že jo, to je, a jiné věci, které vycházejí, jako, o kterých si přesvědčíte, že platí. Že? Prostě musíte to dokázat jako prostě z těch axiomů toho stromu. Že? Opačným způsobem? Ne. Než G minus V je strom, protože G je strom. Ne. Tak musím ukázat, že G neobsahuje. G je souvislý. A musím ukázat, že G, za předpokladu, že G minus V je souvislý, a musím ukázat, že G neobsahuje kružnici. A to vytáhnu. Tyhle dvě věci musím ukázat. Tak zase, kde by ta kružnice, zase tohle to je jednodušší. To, že to nemá kružnice, to je jednodušší. Jako, tak já vím, že tadyhle to nemá kružnici, a teďka tam přidám cancourek, přidám tam ten stupeň 1, to je, mám ten G minus V nemá kružnici a přidám tam tohle, tak to zase nemá kružnici. Kde by ta kružnice mohla být? No ta kružnice nemůže obsahovat tenhle vrchol. Ta kružnice jako prostě musí, tam jsou různé vrcholy. Kdyby se, by ta kružnice sem se dostal sem, tak prostě nemá možnost jít někam jinam. Ten stupeň je 1. Že jo, ne? Takže tak žádná jiná kružnice tam nemůže být, jenom kružnice tady a tam žádná není podle předpokladu. Že? Takže tohle je zase jednodušší. Mám ukázat, že je souvislý. Ne? No, tak já vím, že tohle je souvislý a přidám k tomu tancovny. Tak musím ukázat, že mezi každými dvěma vrcholy existuje cesta v tomhle tom grafu. Ne? Tak když vemu dva vrcholy, které jsou tady dole, v tom původním grafu, no tak tady je cestička, že jo, to je podle předpokladu, protože G minus V je souvislý, no tak to je cestička v tomhle tom grafu taky a nemusím nic dokázat. Takže jediná věc, co musím ukázat, že prostě, že ještě kryte jako i obrázkový důkaz, že jo, musím ukázat, že to znamená, že když jsou dva vrcholy v tom původním grafu G minus V, tak je tam cesta. Jo, i v tom celém. Takže jediné, co musím ukázat, je, když vemu jeden vrchol tady, to bude třeba X, a druhý vrchol Y, a ten bude rovnej tomu V. Jestli mezi nima je cesta. Ne? A to neplyne přímo z toho, že G minus V je souvislý. Že? Ne? No jo, ale já v tom případě se kouknu na tenhle ten vrchol, to bude třeba vrchol V s čárkou, třeba nechť v tomhle případě, nechť V s čárkou je jediná hrana obsahující V. Já mám ten vrchol V s čárkou a vím, že existuje podle předpokladu, tohle napíšu trochu nejenom obrázkem, předpokladu,
předpokladu, podle předpokladu souvislosti toho G minus V, souvislosti G minus V. Podle předpokladu existuje v G minus V cesta, řekněme P, z X do V s čárkou. To znamená, že tady je nějaká cestička, že? Nějaká cestička z X do toho vrcholu V s čárkou. No ale já ji prodloužím teda tou jednou hranou E a dostanu cestu, jako prodloužím prodloužením pro P. P lze prodloužit hranou E na cestu z X do Y rovná se V. Takže tím jsem tuhle tvrzení ukázal, že jo? Jsem ukázal, jako, že jednak, že tam nejsou kružnice a jednak jsem ukázal, že když ten G minus V byl souvislý, takže ten graf je zase souvislý. Že? Ještě takhle vám napíšu k tomuhle, musím ukázat. A tady zase musím ukázat, že? Nemusím nic, jako, ale je výhodný to si představovat. Tak. Takže tím jsme ukázali tu větu o postupný výstavbě stromů. Že jo, ne? No. To znamená, že, jo, že vlastně svým způsobem, že jo, já tady z jiné strany, že jo, to znamená, že strom, který má n vrcholů, můžu převést na strom, který má n minus 1 vrcholů, můžu ho převést na strom, který má n minus 2 vrcholů. A to je takový to postupné osekávání těch koncových vrcholů, což je, jak jsem řekl, barbarský algoritmus. Může to člověk vzít taky z druhé strany a potom je to pozitivní. Jako, ne, mám stromeček, který má jeden vrchol, který prostě právě klíčí, že jo, ne, potom vyklíčí, jako prostě přidám k němu jeden puntík, že jo, potom k němu přidám jiný puntík, jako, že jo, potom k němu přidám jeden puntík. A tahle pokračuju a tahle vytvořím každý strom. Že jo, ne? Každý strom vznikne klíčením z jednoho vrcholu. Že jo, ne? To je smysl té věty. Že jo. Buď to, že jako redukci, že jo, redukce, chcete-li, a tohle to je syntéza. Že jo. Dobrý, co? Syntéza. Jo. Tak, to je jak ten stromeček roste. Takže to vypadá jako, jak to v přírodě vypadá taky, že jo, připadá, to je pozbudivý, že jo, ne? A tahle tu větu o postupným výstavbě struna nám umožňuje vlastně, vlastně tím se tam dostává indukce, že jo, prostě tím můžeme postupovat velice často podle počtu vrcholů stromů, že jo, že tam vždycky můžeme ten strom zredukovat na trošku menší, že jo, a to vede na následující charakteristiku stromů, což je základní věta, která má spoustu elegance v sobě, a to vám teďka řeknu. Věta, kterou uvádíme, protože má takovou strukturu, která je pro vás na začátku studia jako neobvyklá, že jo? Je to obvyklá struktura věty, ne? Mnoha věd jako v matematice, že jo? Která říká to následující. Pro graf G, VE jsou následující tvrzení ekvivalentní. Že když mám nějaký graf, nevím o něm nic, že jo,
nic nepředpokládám, ten graf je konečný, pro konečný, že v tomhle, v této oblasti celý, já jsem to ani neřekl, ale ten strom byl konečný, že jsou i nekonečné stromy, že v matematice jsou nekoneční stromy, v reálném životě nevím, jestli jsou nekoneční stromy. Ale co jako jsou, pro každý graf, pro graf jsou následující tvrzení ekvivalentní. Za prvé, G je strom. A za druhé, pro každé dva vrcholy, řekněme x, y, to v to, té množiny v, existuje cesta, že jo, to víme, že to je souvislý, existuje právě jediná cesta z x do y. Takže to je taková, jako někdy tomu říkáme, jednoznačná souvislost. V uvozovkách spíš, jednoznačná souvislost. Strom je něco, kde mezi každými dvěma vrcholy najdu jedinou cestu, která je spojuje. Za třetí, G je minimální souvislý graf. Když vidíte slovíčko, to je návod, když vám někdo řekne, že něco je minimální, tak jste budoucí matematici, nebo informatici, nebo bankéři, že jo, já nevím, co chcete dělat, tak když vám někdo řekne, že něco je minimální, tak se ho hned zeptejte, v jakým smyslu. Ne? Tak v jakým smyslu minimální? Ne? A to je jednoduchá odpověď, z link inkluzi, že jo, ne? To znamená, že co tím míním je, že G je souvislý, a současně G minus E není souvislý. Pro každé E je E. A co je G minus E? Já myslím, že už jsme to zavedli, ale řeknu to znova. G minus E rovná se V a prostě z toho jenom tu hranu vyhodím. Řekněte, to je definice. Mu ten graf a jenom prostě umažu tu jednu hranu. Aby to znělo víc soudobě, tak já vždycky říkám, vybombarduju tu hranu. Aby jsem to přiblížil, tu suchou teorii více životu. Tak. Za čtvrté, G je maximální graf bez kružnic. G je maximální graf bez kružnic. Maximální zase, v jakém smyslu? Co jsem tím chtěl říci? Takže G je bez kružnic. Bez kružnic znamená neobsahuje kružnici, že jo? Tahle jako prostě řekl trošku jako jinou větou, že G je bez kružnic a současně G plus E obsahuje kružnici. Kružnici pro každé, pro co? Tak tam přidám tam hranu, že jo, ne?
Nedá se tam nic přidat, aniž by tam kružnice byla. Takže co to E je? No to je hrana nějaká, to kde E je dvouborová množina, že jo? Je to nová hrana, která není v tom E. Že jo? A zase jako G plus E, že jo? To jak asi uhádnete, že jo? G, to jsem myslím, ale tentokrát neříkal, že jo? G plus E definujeme jako V a přidáme k tomu tu hranu. Tak když něco takového vidíte, jako v jako matematice, že jo, tomuhle se říkají minimaxové věty, že jo, to mají matematici hrozně rádi. Jako ne kvůli tomu, že to připomíná hasicí přístroj, ale že tam je prostě, že to je jako, je to věta, která na jedné straně má minimum a na druhé straně má maximum. Že jo, to je speciálně v optimalizaci, jako prostě tyhle to jsou velice důležitý věty, že jo, základní věta od, třeba pro řešení lineárních rovnic, takzvané lineární programování, je prostě věta, která tvrdí, že minimální úloha něčeho je rovná se maximální úloze nějaký jiný, která je prostě s tím svázaná, že jo, a tě to umožňuje jako prostě efektivní řešení, že jo. Je to prostě podivný, že jo, ne, svým způsobem, jako že člověk dokáže, jako tady máte dvě různé věci, že jo? Tady prostě máte jeden graf, ale uvažujete dvě různé věci. Uvažujete vyhazování hran, jo, to je G minus E, a vyhazujete přidávání hran. Že jo? A potom jsou mechanismy, v jednom straně hlídáte souvislost, v druhém momentě hlídáte, jako, že tam není kružnice. No a to minimum pro tu jednu souvislost, tu jednu situaci, kdy měříte tu souvislost a udebíráte hranu, se rovná maximum v té druhé situaci. No to je skvělý přímo, že jo? To je prostě moc pěkný, že jo? že vlastně že se člověk dobere ke stejnému výsledku, jak ze zdola, což je to maximum, tak ze zhora, to je to minimum. A ještě jednu námku, která je prostě ještě svým způsobem lepší, že jo? Která říká, že G je souvislý. A počet vrcholů rovná se počet hran plus jedna. A o té pětce, o tom je skoro zbytečný mluvit, jako, že jo, to je prostě opravdu, jako tohle, když si lidi uvědomili, jako, což nebylo tak jako prostě dávno, že jo, to je zhruba plný dosah, jako toho si lidi uvědomili, tak zhruba před 100 lety, že jo, jako, tak prostě se prostě rozjela jako celá teorie, takzvaná algebraická topologie, prostě speciálně celá topologie se jako rozjela jako prostě na základě téhle věty. V čem je kouzlo toho, ne? No to prostě, to je starý sen lidí, že jo, ne? Prostě na jedné straně mám obrázek, že jo. Mám pojem stromu, to je obrázek, ať už to definuju, jak chci, že jo, prostě, že to je souvislý, nemá to kružnice, ale myslím na obrázek, že jo, prostě, že jo, to je prostě geometrický pojem, že jo. To je axiomatika geometrického pojmu, ne? A co tahle věta říká? No já ho umím spočítat, že jo, já ho nemusím kreslit, že jo. Co je strom? Strom je něco, co je souvislý, no je to z jednoho kusu, ne? To dá rozum, že jo, má to nějaký, někde to vyrostlo, tak je to z jednoho kusu, ne? A potom to má správný počet hran. Má to o jedničku míň hran než vrcholů. A to stačí. A o kružnicích nemusím mluvit. Mně stačí jako jedna věc, jako, že to je souvislý a potom to, že to nemá kružnice, se spočítá. Ten geometrický tvar, vlastně, to, že je to strom, ten fenomén stromu, je počítatelný. To je úžasný. Je to jednoduchý, že jo? Ale prostě to je úžasný, že prostě se něco takového dá dělat a na to v podstatě je založena jako prostě
algebraická topologie, kdy prostě jsou složitý prostě třeba v obrázky, že jo, jako a jim se přiřazujou nějaký ne čísla, ale přiřazují se nějaký jiný objekty, které jsou jako víceméně spočítatelný, že jo, jako a prostě ukazuje se, že vlastně, že z těch číselných invariantů nebo z těch speciálních spočítatelných invariantů, říká se tomu invarianty, že jo, můžu jako zpátky jako ten obrázek jako identifikovat, nebo ty vlastnosti toho obrázku můžu identifikovat. Že? Ne. No, tak si to ukážeme. Jako prostě, to je věta, přestože je složitá, tak je prostě je vlastně jednoduchá. Ne? To není složitá věta. Že? A v podstatě se dá jako všechno se dá dokázat jako prostě indukcí, jako podobným způsobem, jako jsme ukazovali to hemátko, že všechno se dá ukázat jako prostě indukcí podle počtu vrcholů. Co je nejzajímavější je, že jednička implikuje dvojku, že dvojka implikuje jedničku, že co ta věta tvrdí, že následující stvrzení jsou ekvivalentní, to znamená, že jednička je ekvivalentní dvojce, dvojce je ekvivalentní trojce, trojce je ekvivalentní čtyřce, čtyřka pětce, že být je ekvivalentní je transitivní, že jo, no tak stačí třeba ukázat jako to ukázat tímhle směrem, že jo, taky můžu ukázat, že jedna je ekvivalentní dvojce, že jedna je ekvivalentní trojce, že jo, a tak dál, že jo. Ukážu, že jedna je ekvivalentní pětce. Jo. Takže ukáži důkaz. Jedna a pět jsou ekvivalentní. Když už jsem tady nakreslil takovou smyčku, jako abych znázornil, jako že to je ekvivalentní, tak na to je, mám na to značku, že následující tvrzení jsou ekvivalentní, mám takovouhle značku, jakože to budu přísně zkoušet, jestli vůbec znát tuhle značku. Jako. Tak prostě, takže prostě následující tvrzení jsou ekvivalentní, to je takovýhle obrázek. Jako. Jsem pokoukal od jednoho slavného německého matematika. To si nevymyslel. Takže je... Reinholda Baera. Takže ukážeme, že jednička a pětka jsou ekvivalentní. Tak chceme ukázat například, že je jednodušší, že jednička implikuje pětku. Tak to takový kouzlo zase není, že jo? Ne? Já vím, že to je strom, že jo? To znamená, že G je strom. A začněme G, abych to měl VE. Tak měl jsem říct, postupujeme indukcí, indukce podle počtu vrcholů. Tak jestliže V bude jednobodový, tak to platí, že jo, ne? Jestliže, jako když mám strom, který má jeden vrchol, tak nemá žádnou hranu, to znamená, že 1 rovná se 0 plus 1, že? Pro dvojku to taky platí, že jo, když mám strom, který má dva vrcholy, což je jenom jedna hrana, tak má dva vrcholy, jednu hranu, že jo, takže to zase platí, že jo. Takže ta indukce ze začátku platí a předpokládáme v indukčním kroku. Kroku nechť. A teď jsme tadyhle v tom, nech G je strom. Nech G je strom a G rovná se VE. Takže nechť VE je z V je koncový vrchol. A potom G minus V. G minus V má V minus 1 vrcholu. Vrcholu E minus 1 hran. Hran. A dle indukce je to strom, že? A dle indukce, neboť G minus V je strom,
strom podle postupné výstavby stromu. Dle indukce platí, že V minus 1 rovná se E minus 1 plus 1. No tak odstraníme ty minus 1, něco se spapá a vyjde nám, že to žádané. Že jo? A tedy V rovná se E minus 1. Ne. Takže dokážeme, že pětky plyne jednička. Z pětky plyne, já myslím, že se mi to sem vejde. Z pětky plyne jednička. Tak co v té pětce přece, to je samozřejmě to nejzajímavější, že jo, ne? Tak já umím, já vím, že graf je souvislý a vím, že má o jedničku míň hran než vrchol. Já bych chtěl postupovat stejně, že jo, ne? No, jako tam je základní zádrhel, že jo. Je tam nějaký koncový vrchol? Já předpokládám tohle. Pětku předpokládám, že jo, ne? Graf je souvislý a má tolik hran. Je tam koncový vrchol? Když ho najdu, tak bych zase chtěl použít indukci, že by ho odstranil a blablabla. Postupoval bych v podstatě stejně. Ne? Ale jako prostě, je tam koncový vrchol? No, tak to musím dokázat. Čo? Nejprve dokáži, že G obsahuje koncový vrchol. No, tak já vím, že součet stupňů DGV, jako přes všechny vrcholy, se rovná podle principu sudosti se rovná čemu, že jo? To jsme dokazovali, že jo? Když jsme dokazovali, že počet lichých stupňů je sudý, že jo? Součet tohohle je roven dvakrát počet hran. Kolik je počet hran? Tohle to vím podle předpokladu, že se rovná dvakrát počet vrcholů minus 2. Ten tam jenom prostě dosadil, že vím, že E je V minus 1. Počet vrcholů je o jedničku víc než počet hran. Že? Ne. Ale já taky vím, že DGV, já nevím, kolik to je, ale já vím, že je to vždycky větší než nula. Že to není nula. Že? Proč pak stupeň jako není nula že? Toho vrcholu, toho grafu? Protože ten graf je souvislý. Že? Ještě by tam jako... Když ten vrchol, samozřejmě může se stát, že je jednobodový, ale já předpokládám, že mám vícebodový, že když mám jeden vrchol, který má stupeň nula, to znamená, že z něj nic nevychází, no tak ten graf nemůže být souvislý, že z něj se nikam nedostanu. Takže předpokládám, to je ze souvislosti. No tak se na to teďka znalecky jako prostě koukněte, to je počítání na prstech, že jo, ne? Tohle to mám, tady mám předpoklady, třeba si myslete, že počet vrcholů je n, malé n. No tak tadyhle máte součet n čísel, všechna čísla jsou nenulová, čeho? A dohromady to dá 2x n minus 2. Ne. No tak tam musí být nějaké jedničky, ne? Mezi tím. Čeho? Tam musí aspoň dvě jedničky. To víme, že, jo, že tam to chceme, jako když, jestliže to bude strom, že jo, tak budeme vědět, že tam budou ty jedničky dvě. Že jo. Ne? Tady prostě sčítám čísla, které jsou nenulový, jejich n čísel jsou nenulový a dohromady daj 2n minus 2, tak není možné, aby všechny byly, když jsou nenulový, aby všechny byly dvě a víc. Kdyby byly dvě a víc, tak bych tady měl, že to je větší nebo rovný než 2v, že jo? Ale dvakrát počet vrcholů v, dvakrát n, ale já vím, že to je o dvě menší, to znamená, že ten, že je, no to tedy,
tedy existuje, existuje V, je z V takové, že DGV rovná se jednička. No a od této chvíle ten důkaz postupuje podobně, nebo úplně stejně jako předtím, akorát se používá jiný indukční předpoklad. Že jo? Já tenhle ten vrchol vemu a vyhodím ho. Že? Uvažme G minus V. Co G minus V splňuje? Je to zase souvislý graf, úvahou, který jsme měli předtím, a má zase o jedničku míň hran nebo vrcholů, protože co jsem udělal? Já jsem odstranil jeden vrchol a odstranil jsem jednu hranu. Ten vrchol, teďka používám to, že je to koncový vrchol, tenhle z tohohle vrcholu vychází jediná hrana. Že jo? To znamená, když já ho odstraním, ten V, tak odstraním taky jenom jednu hranu, ne dvě nebo víc. Jo? Ne? Takže prostě tenhle ten G minus V splňuje pětku. Pět, tedy G minus V je strom, dle indukce, a tedy G je strom. G je strom, proč? Podle postupné výstavby stromu, že ne? Jako když přidám grafu, který je strom, když přidám ke stromu cancourek, když vyroste jedna větvička, ten graf zůstane stromem. Tak, když vyroste jedna větvička, tak zůstane. Tak to je vlastně svým způsobem taková nejobtížnější a nejzajímavější část z těch ekvivalencí, jako ty ostatní jsou opravdu velice, velice, velice jednoduchý a je to prostě cvičení. Že? Prosím, ještě no. Myslíte, to je v tomhle tom kroku? Ano, já mám ukázat, že platí pětka, že jo, ne? Tak já mu ten... Děkuju. Jo, to má být plus jedna, tadyhle má být plus jedna, to jde, ano? Ano, děkuju vám. Tohle ty minusy jedničky, ty jsou podle indukce, že byly odstraněny, že jo, a na konci, takže to mělo být spíš tahle. Jako to mělo. Teď tím jsme ukázali tu větu o charakteristiku stromu. A stromy, já mám teďka stáhnu tuhle tu ranu, tahle tu... Ušmazat žádnou tabuli nebudu, dneska skončím dřív, jako prostě já něco mám, takže vždycky jsem přetahoval, jako abych potěšil jako filmaře, tak dneska skončím dřív, jako skončím za pět minut. Jako. Ale ještě řeknu následující, že se vyjde sem. Ještě nějaká otázka k tomu? Je tam nějaká otázka, nebo ne? Dobrý. Ne. Co pro stromy můžu udělat? Jakože, ne? To prostě, když už teďka takovouhle krásnou charakteristiku mám, tak přestože to je jednoduchá věta, tak to je krásná věta, že jo? Která je základem právě to, jako vlastně použitelnosti stromu. Já ukážu dvě věty, jako, které prostě ukážu příště, že jo? A spolu jako, ne, ukážu dvě věci, že ukážu, že... Věta. Počet stromů. Stromů řekněme TN na množině řekněme 1, 2 až N je N na n minus druhou.
To je věta, kterou dokázal kdysi anglický matematik Kelly. To není ten alchymista u Rudolfa II., ten přišel trošku později, trošku dřív, ten dokázal tuhle tu větu tím způsobem, že ji vlastně nedokázal, ale měl tu intuici, že to platí, a ukázal ji pro n rovná se dvěma, že jo? N rovná se třema, n rovná se čtyřma, a dokonce pro n rovná se pěti, a potom řekl a tak dále. A o té době jako si lidi lámají hlavu, jako co to myslel, že to byl chytrý pán, že? Tak nikdo ho neobvinuje, že to neviděl, nebo že udělal chybu, že on to taky ve skutečnosti platí. A říká si krucina, když řekl a tak dále, tak prostě třeba musel myslet pěkný důkaz. A v důsledku toho dodneška jako lidi hledají krásný důkaz toho, a co opravdu je nějakých 10 krásných důkazů, které jsou jeden hezčí než druhý, a ve svých skriptíčkách jich máte několik, jak jsme vždycky psali jako novou a novou edici, tak jsme furt přidávali nový a nový důkazy. Já už jich, myslím, že jich teďka 5 je jich tam, nebo 6 je jich tam, jako jeden hezčí než druhý. Nějaký se naučte, ale já jeden řeknu, jeden příště. Ale co to znamená především? Že nejdřív člověk musí pochopit, co to znamená, že jo, ne? No tak n, to je jako 2 na 2 minus 2, že jo, spočítám sám, je rovno 1, že jo, ne? A to je prostě na dvoubodový množení jeden vrch, jeden strom. Jiný tam nenajdete. Jako 3 na 3 minus 2, to jsou 3. Kde najdete 3 stromy na 3-bodové množině? To je taky jenom jeden, že jo? Jak se to myslí? To se myslí na té dané množině, že jo? Ne, že jsou nějak neizomorfní, nebo... Tam jsou 3. Tam je 1, 2... V té samé poloze, že jo, v té samé poloze 0, 1, 2, že jo, tak zase 0, 1, 2 a tadyhle, a potom je tam ještě jeden, vypadá 0, 1, 2. To jsou jiný stromy, že jo, ne, tadyhle v tom jako jednička není spojená s dvojkou, tady zase dvojka není spojená s nulou, tím se ty se liší, že jo, jsou 3. No, 4 na 4 minus 2, kdybych byl ústavní soudce, tak bych to možná neuměl spočítat, a já to umím spočítat, je 16, jakože, ne, a kde je 16 stromů na 4-bodový množině? 16 stromů na 4-bodový množině, a se ještě uděláme, co tam vejde, mám tady 4-bodovou množinu, jako 0, 1, 2, v této poloze 0, 1, 2, 3, 4, že? Takže v téhle poloze. No tak tam je strom, který vypadá tahle, že jo, takovej trojzubec. A ten trojzubec se tam dá otočit, že jo, čtyřikrát. No, jako prostě. Potom je tam takový účko. To je taky čtyřikrát, že jo. Ta základna se dá prostě udělat, potom z toho nebude účko, ale bude z toho n, že jo, prostě, taky čtyřikrát. Že jo. Takže mám 12. Ještě pod, že jo, ještě, nebo ne, ještě, ne, ještě mám 8. Mám 8, ještě 8 potřebuju. Ne, kde? Kde jsou ty další? Jsou tam takovýhle zigzakové, taky můžu otočit různě a všichni jsou jiný, že? Protože prostě nějak, jako když jsou tam vlastně jenom dvě polohy pro tu úhlopříčku, ale prostě záleží taky na těch druhých dvou, těch zigzakové jsou taky 4. Ještě nějaký jedny chybějí? Který strom chybí, který typ stromu na té 4-bodové množině chybí. Takový skříženci jsou tam. Jo, když tyhle to jsou 4 vrcholy a tyhle ty tam, to křížení tam není. Ale jsou taky 4.
A tohle Kelly udělal, že jo, no, a potom řekl, jako, no tak dá, už se to udělá podobně, že jo, ne, tak my si to ukážeme jako příště. A také si ukážeme problém izomorfismu jako pro stromy. Tak to museli s tím příště. Mějte se hezky. Je pěkná básnička od Jana Skácela. Jedna tyčka, druhá tyčka, třetí tyčka, potom kůl. Čtvrtá napříč jako příčka, hned tu máme plotu půl. Druhou půlku uděláme jako první plotu půl, pátou tyčku k šesté dáme, další příčku, další kůl. Dřív než vítr plůtek sklátí, nahrneme ke kůlům zem, a až bude pevně státi, honem ten plot přeleze. Básnička se jmenuje Jak se staví plot. To je tak nějak, co děláme. Taky něco stavíme a přitom počítáme. Potom je diskrétní matematika. Thank you.